Dobrý den, vážení diváci. Opět vás zdravíme z boskovické nemocnice. Tentokrát jsme navštívili gynekologickou ambulanci. Loni v boskovické nemocnici padl rekord. Narodilo se zde nejvíce dětí za posledních 15 let. Maminky zde celkem přivedly na svět 900, 906 dětí. Paní doktorky Renaty Svobodové, jsme se proto zeptali, zda jste očekávali tento rekord nebo spíš vás překvapil počet narozených miminek? Vzhledem baby, k baby boomu v posledních letech jsme tento rekord očekávali. Samozřejmě jsme za něho velmi rádi a jsme rádi, že maminky čím dál víc vyhledávají Boskovickou nemocnici, dávají přednost před vlastně nemocnicemi velkými a především si tady u nás pochvalují rodiny typ naší nemocnice. Můžete zmínit, co letos čeká nějaké inovace nebo opravy? Vlastně když se maminky a pacientky přijdou, tak jaké novinky na ně čekají? Tak největší novinkou asi pro naše všechny pacientky, nejen těhotné, ale i především ginekologické pacientky, je naše nová ambulance. Maminky už si toho všimly, jak těhotný, tak i netěhotný, jsou z toho nadšeny. Většinou nám tady ambulanci naši chválí, jsou překvapeny. Máme tady nový ultrazvuk, nový vyšetřovací stůl. Stůl máme posuvný, takže i starší pacientky tady nemají vůbec problém u nás s vyšetřením. Vedle maminky natáčíme na kardiotokografu. Celkově je tady ta péče si myslím výrazně zlepšená.